lampa a kráva. Lampa kráva. Lampa kráva. Dobře. Co říkala? Žárovka ani neví, ale dobře. Já bych říkal lampa. Špatně popravit. Já bych říkal lampa. Co jsem říkal? Jak to já povědu? Něco jiného. Světlo špatně. Sedete, když nevíte, je to. A hlavně musíte poslouchat ostatní, jinak na to nepřijdete. A říkejte to špatně. Na vás. Čelovka špatně. Spadej. Svítící kráva. Běž pryč. A nic se těsne. Špatně. Říkal? Lampiony. Špatně. Popravit tam tu. Světlo? Popravit. Špatně, vzal kočárku. Špatně, popravit. Dobře, nepopravit. A žárovka už byla. Dobře, a ktovka. Už bylo, je to dobře. Musíte přijít na ten systém, kdo mi ho řekne, a ten vítězí. Chceš popravit. Ne. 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 Co? A co? Může to být třeba Astra? Může. Astra. A co třeba žárovka? Já jsem to šla taky radši zkusit. To už bylo několikrát, nedáváte pozor, tak na to nepřijdete. Hůlka svítí, takže hůlka. Cože? Hůlka. Ne. Ne. Kopřiva? Ne. A ty nehazí to na to. Není to, nevím, jak se ta ryba jmenuje, ta ryba. Je tady má tu světílko. Světluška. Ne, špatně. No, takže jdi, protože jsi měl les. Špatně. Popravit. Taky popravit. Mohla by být fena. Nemohla popravit. Popravit. Za chvíli to už bude vytřískané, už popravené. Špatně je popravit. Špatně je popravit.